zdravíme YouTube Filali, určitě začněte sledovat. Tady dva narkomani z Frutku místku. A dávajte odběr, like a nezapomeňte dát zvoneček. Tak díky. Šťastné a veselé Vánoce. Amigo, Čus. amigo. Takže čus lidi, je tady ochutnávku. Teď se všechno rozsvítilo. V dnešním videu se na ochutnávku, tady prostě všechny věci, co tady máme tady nějakou buchtu, jaké prostě to. Sorry. No a prostě máme tady všechno. Čím to možné? Jdem to všechno sežrat. A čím bychom začali? Já možná to pomoci. Asi jo. Tak ten nějakým očím, když to na kameru. Tak to vypadá, jo? Jede autobus, sorry jako. Jo. Jako buď. A jdeme se otevřít. Před chvilkou nás tady vyhrotili ty psy, jo? Takže pohoda. Mám mi dal do huby, ale nevadí. Jeden Tak to vypadá, jo? Je to taková blbost, víš co? Víš co, taková blbost prostě, jo? Dám ještě jeden. Taková blbůzka, jo? A jdeme to ochutnat. Každý má 4 kousky. Takhle to vypadá. Čekujte to. Čekujte to. A tam natočím do té huby. To je dobrá. Co? To bude jak žukačka trochu. Takém cukru obalené. Dobrá. Dobré, já bych tomu dal tak 8,5 možná, nebo 8. 8 cukru. Dobré, tak můžeme jít na Jo. kaši na tomu. Takhle to vypadá, jakým kuřetem, palivým. Šumte na to. Takhle to vypadá, čekujte to lidi. Jo. Možná to nevidíte, ale to je jedno. Tak vám to ukážeme jeden kousek. No, ukaž to. Tak. Není to moc barevné. Tak je zajímavé, tvar jaký. Dám to ochutnat. Tak například jak nějaké chipsy. Ale je to mega dobré. A teď to trochu začíná najíždět to palivost. Ale není to moc palivé, ale Není to prostě zase extra palivé, jako tak jenom lehce. to kůře tam cítím. Je to dobré. Je no. A stalo to jenom 25 korun jeden balík. A kolik to má gramů? A má to 50 gramů za 25 korun. Tak si myslím, že to vyplatilo. Tak tady máme ještě jedny, to si porovnáme. To je dokonce ve tvaru těch kuřat. Takových 9,5 bych tomu dal já. Si budu chovat. To mám Budu rozdělat tady ty druhé. To je nějaký steak. Jak to vypadá? Takhle to vypadá. Jako asi nějaký steak to má vypadat, nevím. Tak to chutná jak steak. Někde byste si prostě dali steak a takové prostě křupavé. Barbecue trošku dáme. Jo. No, mi to přijde trošku barbecue, no. Ale ty předtím byly lepší, ne? Takže spíš tu nekupujte, ale jestli to najdete. Teď bych šla se na tu buchtu, ne? Tady takovou tu čínskou buchtu, asi to znáte, takovou tu měkkou buchtu. Se mi to trošku tady natrhlo. Ale jdeme to tastenout. Vidí si? Okay, taste test. Vypadá to jak nějaká houba. Trošku zhnilé, jo, ale vypadá to trošku zhnilé. No to je až s takovou náplní, že? Jo, To ještě neměla z náplní. to ne. Tak to je mega dobré. Takové balonové nebo No, asi jako. Jsme na snídaní asi v topu, ne? jo. Je to takové prostě vanilkové nebo banánové, nevím jak tam úplně popsat. Ale jako doporučuju tady k tomu. Není to taková ta úplně čistá, ale je dobrá strašně. Už zbývají jenom ty tyčinky. Je to nějaké asi pistecie, nebo co to je? Takhle to vypadá. Vypadá to jak to, jak Kinder Bueno, ne? A jo, no. Jak to vypadá. A jdeme to tastenout.
dobrá, ne? Říká horší jako. To je za 8 korun, dobrá, ne? Takhle vypadá to náplň v tom. Je to mega dobré. Takových, já bych tomu dal 10 možná. To je takové dobré. No, no. Za 8 korun, proč ne? Teď řekneme, co je nejlepší, ne? Já bych dala se na první místo tohle, ne? Jo. Pak bych dala možná toto, Potom tohle možná. potom tohle, potom, Jo, tohle. a to bych dala ještě, že to by podle mě dala za to, ne? Jo, asi. První místo, druhé místo, tohle je třetí místo, čtvrté místo a páté místo je tohle, ale je to i tak hodně dobré jako. Takže my se s vámi loučíme, dejte like, odběr a co byste řekl nakonec. A užívejte Vánoce. Čus. Čus.